Naše cíle jsou od prvního dne existence Celé Česko čte dětem, čili od roku 2006, stále stejné. Chceme oslovit širokou veřejnost a zaujmout co nejvíce rodičů, učitelů a dalších dospělých z nejbližšího okolí dítěte. Chceme se dostat do co největšího počtu domácností, škol, knihoven či ambulancí lékařů. Proto vedeme jak osvětovou, tak mediální kampaň. Celé Česko čte dětem je největší kampaní na podporu emočního zdraví dětí a jejich čtenářské gramotnosti u nás. K dnešnímu dni jsme rozvinuli přes 20 různých celostátních projektů, například Moje první kniha nebo Babička a dědeček do školky. Založili jsme tradici celostátních týdnů čtení dětem. Už 11 let s dobrovolníky organizujeme čtení pro malé pacienty v nemocnicích a sbíráme pro ně krásné knížky. Určitě také znáte naše televizní a rozhlasové spoty. Co myslíte? Můžeme dát dětem lepší dárek než je kniha? Ano, je to náš vlastní čas. Čtěme dětem 20 minut denně, každý den.